Ahoj děti, podíváme se na stranu 59 je nadepsána zlomky. Smíšená čísla. Ta jsou předvedena zde na tomhle žlutém rámečku, ale my si je ještě podrobněji ukážeme zde na tomto videu. Tak, co tady k ním bude napsáno? Smíšená čísla se skládají z celého čísla a zlomku. Vidím celý koláč rozdělený na dvě stejné části celek dvě poloviny. Jenže jedna polovina. Nám utekla, zůstala tedy jedna polovina. Co bude dál? Jedna a jedna polovina. Jeden celý koláč a ještě jedna polovina, dva celé koláče a jedna polovina, tři celé koláče a jedna polovina. Tak teď už tomu rozumím. Čili toto je smíšené číslo, protože se skládá z celého čísla, vyjadřuje ty celé koláče, tři a zlomku jedné poloviny. Tři a jedna polovina. Bezvadný, takže to byla první ukázka, ale ještě se podíváme na další koláč, ten je rozdělený na čtvrtiny. Celek rovná se čtyři čtvrtiny, ale nám zde zůstane jenom jedna čtvrtina. To je zlomek. A když k tomu přidáme celé koláče, jeden celý koláč, jedna a jedna čtvrtina, dvě a jedna čtvrtina, už máme smíšené číslo, celé číslo a zlomek. A ještě pizza rozdělená na třetiny, čili celá pica, to jsou tři třetiny, zůstane mi zde jenom jedna třetina a teďka to smíšené číslo, jedna celá pica a jedna třetina, jedna a jedna třetina, dvě a jedna třetina. Tak to byla další ukázka a nyní schrnutí. Tak, koláče. Tři celé koláče, polovina k tomu. Tři celé a jedna polovina. Dvě celé a jedna čtvrtina. Dvě celé a jedna třetina. Tak to jsme si ukázali, co to jsou smíšená čísla. No a podíváme se na cvičení jedna. Vybarvené celky a části zapište smíšeným číslem. Tak, jdeme na to úloha A celek jeden celek a tady je jedna čtvrtina. Jedna a jedna čtvrtina. C, -čko. ne B -čko musím. Dvě celé, dva celky a jedna třetina. Tak a teďka u toho C. Hraďte mi, kolik je tady celků. Dvě celé a tady to je ta vybarvená část Jedna polovina. U D radíte mi, kolik celých? Jedna celá a jedna ale jaká část? Osmina. Takže jedna celá a jedna osmina. Máme to správně? Výborně, máme to správně. Takže jsme se nyní seznámili se smíšenými čísly, které poznáme tak, že se skládají. Z celého čísla, to je ten celek, a zlomku, který vyjadřuje část.